ale jsme opět u hlasování a je tady návrh pana Kose zařadit za bod 8 stavební úpravy Sandra. Prosím, připravte hlasování. Je to hlasování číslo 10. Pro 16, proti 0, 4 se zdrželi, 17 nehlasovalo, tento bod nebyl zařazen. Opět za bod 8 pan Kos navrhuje zařadit bod s názvem Hammersport 3 tečky. Ne, to ne, to je z toho z prvního řádku, bez těch teček, je to jenom Hammersport. Připravte hlasování. Hlasování číslo 11. Pro 15, proti 0, 3 se zdrželi, 19 nehlasovalo, tento bod nebyl zařazen. Další bod, za bod 8, se jmenuje schvalování záměru výstavy s ekvivalentem nad 30 bytových jednotek zastupitelstvem. Prosím, připravte hlasování. Hlasování číslo 12. Pro 14, proti 0, 3 se zdrželi, 20 nehlasovalo, tento bod nebyl zařazen. Poslední bod za bod 8 z této dávky je, má název Kamiony na výstavní a mírového hnutí. Předtím ještě technická, pan Šmrha. Já bych to hlasování nechal proběhnout, ale prosil bych, abychom po tom hlasování hlasovali o návrhu pana Mlinského, který byl přednesen mimo mikrofon. On konstatoval, že pan Kos porušil jednací řád, takže navrhuji, abychom o tomto hlasovali. Dejte potom technickou, co konkrétně navrhujete. To, co je řešeno mimo mikrofon, není pro mě, abych o tom dával hlasovat. V tuto chvíli hlasujeme tedy o tom, zda zařadit návrh pana Kose Kamiony na výstavní a mírového hnutí za bod 8. Prosím, připravte hlasování. Hlasování číslo 13. Pro 19, proti nikdo, 4 se zdrželi, 14 nehlasovalo, tento bod nebyl zařazen. Teď tady mám návrh pana Kose, který už přednesl, abychom o bodech 21, 22, 23 hlasovali jako o celku. Pan Kos má technickou. Bod 23, chcete zatloukat, takže jste si ho vyřadili, takže ano, jsou to jenom dva body. Děkuji za připomenutí. Jenom 21, 22, abychom o nich hlasovali dohromady. Pan Šmrhal.